zpívat. Pozdrav přes video vám všem poslat, i když v Rábíkovce je zavřeno. Není všechno ztraceno. Pevné zdraví přejem vám. Pro děti tvoříme stále program v Rábíkovce. Nás nic nezastaví. Máme v sobě naději, ta nás že nedá. Vzpomínáme na ty chvíle, bez zákazů byl náš svět. Nebylo nic tak zběsilé, čas však nejde vrátit zpět. Distanční vyučování je náplní našich dní. A virtuální setkání je jediné spojení. Někdy je to obtížné, podléháme emoci. Budoucnost vyhlížíme, ať už je to na konci. Přichází čas zaspívat, pozdrav přes video vám všem poslat, i když v Rábíkovce je zavřeno, není všechno ztraceno. Pevné zdraví přejem vám, pro děti tvoříme stále program v Rábíkovce, nás nic nezastaví. Máme v sobě na něj i na nás, že nedá. Těšíme se, až zas budem, jezdí všude, kam jen chcem. Snad to je naším osudem, vidět vás všechny kolem. Rábíkovka vás přivítá, dětský smích nás potěší. Situace je složitá, kéž se brzy vyřeší. Někdy je to obtížné, podléháme emoci. Budoucnost vyhlížíme, ať už je to na konci. Přichází čas zaspívat, pozdrav přes video vám všem poslat, i když v Rábíkovce je zavřeno, není všechno ztraceno. Pevné zdraví přejem vám, pro děti tvoříme stále program v Rábíkovce, nás nic nezastaví. Máme v sobě naději, ta nás že nedá.